Ale pan Nexa, jak jste mě tady našel? Ptal jsem se na ministerstvu. Řekli mi, že děláte tady. Něco potřebujete? Banány, co? Ne, já... Tady máte, jsou gratis, ze známosti. Vy pijete, pane Honzíčku? No jistě. A vy ne? Ne. No takže budete. Tamhle se podívejte, v druhém poschodí, třetí okno odleva. To byl můj referát. Měl jsem 3 podřízený sekretářku. Ke mně nemohl přijít, kdo si kdy vzpomněl. A nade mnou měl pracovnou minister. To vám povím. Nekouřil, nepil a koncem minulého týdne měl kremaci. A teď mě řekněte, kdo z nás dvou je na tom líp.